ten zápas byl takový, že jsme brzo vedli a paradoxně nám to svázalo nohy a pak bylo úplně všechno špatně a ani nevím, jak to mám hodnotit. No, musíme každý začít u sebe a samozřejmě víme, o co jsme hráli, víme, jaká je situace, ale musíme teď ukázat každý jeden tu vůli zachránit Bohemku. Pořád to máme ve svých rukách, pořád, i kdybychom hráli baráž, tak pořád to můžeme uhrát si sami, takže není čas tady být skleslej, ale samozřejmě ta porážka bolí strašně hodně a bolí ten způsob, jakým jsme dneska ten zápas nezvládli, protože si myslím, že celý jaro jsme hráli velmi dobře a 7 zápasů za sebou jsme neprohráli a koukejte, v jaké jsme situaci. No. Fotbal je někdy krutej a dneska se to ukázalo. Rozhodli jsme my sami, protože myslím si, že jsme věděli, že se s Příbrami dá hrát, to se ukázalo, brzo jsme vedli a rozhodlo to, že jsme potom začali být z toho náskoku strašně nervózní a Příbram se strašně lehce dostávala do šancí, to, co nás zdobilo, že jsme nedostávali góly, tak dneska se nám úplně sesypalo a nemůžeme to vyčítat nikomu, trenérovi, lidem. Je to prostě naše chyba, protože dneska jsme to nezvládli my na hřišti a to je potřeba si přiznat. No, dneska ukázal, že má ohromný potenciál, ohromný talent, ale my jsme se na něho připravovali, ale paradoxně, jak už to tak bývá, tak sami jsme mu ty situace vytvořili, ve kterých on je hodně nebezpečný a jak jsem říkal, samozřejmě mu ten zápas vyšel pro Příbram dobře, ale pro nás hrozně špatně, ale jak jsem říkal, to nebylo ani tak o něm, jako o tom, že my jsme dneska ten zápas prostě nezvládli, protože to, co obyčejně děláme automaticky, tak dneska to prostě nebyl náš den a je to chyba nás hráčů.